teď nemám vůbec co jíst. Jít ne, Chloe. Podívejte se na toho tyrana. Mňau. Proč se na mě tak díváte? Prostě jsem měl hlad. Co mám teď jíst? Asi nastal čas na jízdu v kuchtění. Všichni mi uděláte dobré jídlo. Všetně pana kocoura. Tyjo, tady to je fakt hustý. Tyjo, co to je za kočku? Jako první chce, abyste mi udělal burger. Velký a výborný. Burger? Snadno. Mňau. Nikdy v životě jsem burger nedělal. A opravdu jsem nadšený, že můžu začít. Určitě tam dám rybičky. Ježíš, pomocí svých ostrých drápků, sanotuju si tu plechovku. Mňau. Mňau. Rybka v mém burgeru nahradí kotletu. Ryby miluju víc. A teď potřebuju nůž. Na co ti bude ten nůž? Neboj se, nedotknu se tě. Potřebuji nakrájet rajče a sýr. Bez nich by to nebyl burger. A jak voní. Sám bych si tu lahůdku dal. Mňau. Už mi tečou sliny. A já chci udělat sladký burger. Na sladké housce budu mít jelly bonbonky. Jahodou zmrznu Baskin Robbins. Jo, to byl geniální nápad. Bude ve formě srdíčka. Pak tam dám kyselé hady. A já si to poliju sladkým jahodovým sirupem. Ten se tak krásně roztéká. Zakryju to další houskou a mám hotovo. To je nádherný burger. Myslím, že vyhraju. Vyhraješ? Děláš si srandu? Ty mě chceš asi rozesmát, co? Ten burger je hrozný. Možná toho necháš? Já ti teďka dám lekci. Tak se budeš smát. Mňau. Co? Neopovažuj se. Tohle je moje mouka. Ještě jednou ti povídám. Dej tu tlapku pryč. Já nevím, co říkáš. Podle mě je to vtipný. Mňau. O, chytil jsem jí. Jo, vždycky jsem měla rychlé reakce. No co, pane kocoure, jak se ti líbí tohle, ha? Mňau, nech to. Vždyť je to sranda, ne? No dobrá, dost bylo hraní, je na čase začít vařit. A se začnu s houskama. A na ně si musím udělat těstíčko. Ideální. Ale to není všechno. Nesmím zapomenout na zeleninu, kterou musím nakrájet na tenká kolečka. A jistě, že mleté maso. Z něj udělám krásnou kotletku. A předtím toto musím přidat pár koření. A omáčky jsou taky moc důležité. Ale já si udělám vlastní, podle svého vlastního receptu. Kotleta je ideální. Zbývá jen udělat housky a sestavit mého obra. S tímhle burgerem určitě vyhraju, to je jasný. Je nejen velký, ale taky moc šťavnatý a dobrý. Jen se na to podívejte, to je nádhera. Všichni by se ho rádi dali. Vítězství mám v kapse, to je jasný. Jo, je ideální ze všech stran. Mňau, taky bych ho ochutnal. Mě taky tečou sliny. Ale je to všechno pro Linci. Dobrou chuť, malička. Wow, všechny burgery vypadají tak lahodně. Až na tenhle. Co to z něj smrdí? Ale ne, to jsou ryby nebo co? Fuj, tak to teda fakt nechci. Kocoure, proč jsi mi to udělal? Já nesnáším ryby. No a tenhle burger už chci vyzkoušet. Je tak roztomilý. Ha. Je vynikající, sladoučký, mocku. No a teďka zbývá vyzkoušet tohle mega burgera od šéf kuchaře Eatna. Tohle není jen burger, to je celý dort. Páni, to je chuť. Je to nejlepší burger mého života. Jsi jasný vítězem, šéfe. Jo, viděl jsem, že vyhraju. Konec konců, já jsem šéf. A vy ne. Moc si o sebe myslíš. A tebe jsem taky porazil, kocoure. Tyjo, chudák šéf Eaton. Probudil šelmu v našem malém klupáčovi. Mňau.
a že jsem neskončil. Mám ještě pořád hlad, tak nedělejte lahodná míchaná vajíčka. Ha, levou zadní, to je jednoduchý. Já budu dělat vajíčka v takovéhle formičce. Mňau. Budu mít obrovské žluté oči, které udělám ze žloutků. To je zábavné. A opravdu vypadá jako já. Zbývá přidat slámek. Udělám z něj ouška a mašličku. Dám to na talíř. Udělám ouška. A moje dílo je hotové. Mňau, jak se vám to líbí? To je lahodný jogurt. A právě z něho budu dělat svá vajíčka. Budu to mít nejoriginálnější, protože moje vajíčka budou ve formě desertu. Bílek je jogurt a žloutek jsou sladké, konzervované broskve. Musím kousek ochutnat. Mňam, to je dobrůtka. Tak, tohle dám sem. Ještě jedno. A voila. Vypadá to jako opravdu míchaná vajíčka. Ale prosím tě, ty jsi úplný amatér. Já udělám opravdu vajíčka se zeleninkou. Na to potřebuji nejen vejce, ale i zeleninku. Pro začátek nastrhám mrkev rovnou do vajíčka. Dále vzniknou směs vyluju na plech a upeču. Bude to základem pro mé míchaná vajíčka. Tak, už se to zapeklo. A teď to musím srolovat. Tak, bude to hezká rolátka, kterou srchu posypu sírem. Čím více síra, tím líp. Hotovo, jak se vám to líbí? Myslím, že to vypadá fakt lahodně. Bellissimo. Wow, souhlasím. Stop, kde je můj jogurt? Myslím, že jim to snědlo. Stopy tě prozradili, kocoure. Nestydíš se? Mňau, nevím, o čem mluvíš. Já mám hlad, dejte to už sem. Ano, jasně, dobrou chuť. No, konečně. Ty jo, tohle vypadá lahodně. A to je kocoure, které roste milý. A tohle je co jako? Chlo, to si dělá ty? Proč tady jsou jenom žloutky? No dobrá, ochutnám to. Možná to bude dobrý. Tak to je broskev. No, nic moc. Čekala jsem víc. A tohle vláda vypadá moc hezky. Šéf tam dal hodně síru. A ten mám moc ráda. Tak, kousek ochutnám. To je dobrý. Vynikající. A teď ochutnám tu rostlinnou kočičku. Vypadá moc lahodně. A jak asi chutná? Tyjo, to je tak vynikající. Kocourku, vyhráváš. Moc mi to chutnalo. No, jak je to možné? Porazil mě kocour? To se není pravda. Mňau, protože jsem tu jediný skutečný kuchař. Mňau. Líbilo se ti video? Tak nám dej like a začni sledovat náš kanál. Budeme moc rádi, mějte se krásně, kamarádi. Ahoj, ahoj.